Tak už jedeme. Tak, tady bydlíme. Tak a takhle jdeme do práce. Tam je i Týnka. No a takhle vlastně si tady otevřeme branku. Takhle vlezeme na farmu, tady čerstvě vysazený banány, tohle to točím v začátkem března 2019 a tohle to, tyhle ty banánovníky vysazovali v říjnu. Je fascinující, jak rychle to tady roste. Tady nějaký kakao, papája, různý kokosový ořechy. Tak a z cesty se vyleze na takovýhle prostranství, kde už jsou záhony, tady máme buráky, čínský zelí, kterýho se tady urodilo dost, takže to jsme tady rozsazovali jak o závod. Tady se budou jako i přístřešek, tam si dáváme pauzy, dva skleníky, dar čínskýho lidu. Tady jsou fazole, odplevelení a jinak toho tady momentálně moc není. Hodně prší. Můžu napad tohle. Tu vodu. Jejda. No, to je konec. Kalíme si ovoce. Pracovali jsme tamhle ve skleníku. Maminka. Ahoj, mami. Ahoj, Týnko. A takhle tady to máme na skleníku. Už asi prší zase. Tak jdeme, no. Rychle. Takže tohle je teda náš skleník. Bo náš. A se kvídle děláme tady takový jakoby pro prostě cestičky a tady na tom jsou hromadu kamenů, takže tady vybíráme. Prostě, že tady všichni pracujou. Samozřejmě já taky pracuju. Pozdravte všichni, nebo já nevím co. Čau Týnko. Připravujeme záhonky na okurky. Hrává škola. Hrává škola. Tak a tady holky připravujou zavlažovací zařízení. Tohle je porada o tom, jak budou holky sázet čínský zelí. Myslím, že to je dost, nebo má teda hodně, nebo... Možná je to hodně. Co vy to holky tady děláte? My tady sázíme čínský zelí. Čínský zelí. Skvělý. A baví vás to? No. Budete to umět i na doma? Ale sázíme to do hloven. No tak, to úplně ne. Tak tady Peťka sází čínský zelí. Tak takhle chodíme každý den na farmu, akorát že z obráceného směru. Jo, tady já tady teďka vybírám lávu a ty půdy tady moc vlastní jako není. Takže mám takovýhle jako takový vlastně sítko, kde beru šutry a půda mi takhle propadne. A úplně mě to nadchlo, protože babička s dědou, ty mají vlastně podobnou půdu a já se tam vždycky trápím s vybíráním kamenů. Takže tohle si přivezu jako nápad domů. Tak děkujem. Děkuji, že jsi mě to natočila. Takže neměli jsme dost sbírání kamenů ve skleníku, tak jsme si řekli, že si je sezbíráme i tady venku. Takže dneska nám vůbec neprší, svítí krásně slunce, tak jsme tady venku a vybíráme šutříky. Kamenům zdar, rodinko! Tak, Tomík bojuje tady s trávou, který je tady spousta. Vysoký, přiblížím. Tohle všechno dneska vytrhal. To se nám prší, takže jsme tady schovaný v 50 stupních ve skleníku. Dobrý den! A my jsme s dětma na přestávce. Týnka pije z jedné z mnoha plastových lahviček, což je jediný zdroj vody, který tady máme. Takže produkujeme mraky plastu a valčupí chlavosa teďka právě. Takže se tady z toho zpamatovává.
Tak tohle bych nazvala pleje celá rodina. Přišli nám pomoct, tady tři děvčátka plejou fazolky. Pěkně ohnutý a jedou. Say hi! Hi! Strejda nám přišel tady zvorat pole. Tak ho tady zalejváme. Super! No. No, paráda, můžeš se jako. Jsou takový hadice s dírkama a jakože zalívá se to. Tak dneska nám přišly holky pomoct. Předposlední den. Tropical climate tady úplně totálně, takže vederko, žádný mráčky, dneska pršet nebude. Takže jsme se zavřeli všichni do skleníku, kde je ještě o 10 stupňů víc. Tak holky, co děláte? Jaký květák? Čínský zelí, ano, tady čínský zelí je úplně všude, podívejte. Venku jsou další 4 záhony, takže jestli se jí to všechno urodí, tak bude královna čínského zelí a to jsme rádi. Asi ještě naučím dělat kimči. Kimči! Aha, včera jsme nasázeli hromadu čínského zelí a dneska vysvětlo slunce, zelí trpí, tak to tady Peťka zalejvá v naději, že to zelí přežije. Uvidíme. Takže jedeme v autě sbírat kakao. A já mám. Mama. Super. Dneska vybírají, který boby jsou už zralý, ty dávají do pytle. Tak Tinko, už je sice teda po snídani, ale co jsme to snídali? Rozbírali jsme kokos, pak jsme snídali jak štěnky, pak jsme snídali melon jako... Kafe. Papáju, kafe a čaj. Kafe v pytličku. Natočím naši večeři. A dneska máme takovou kempingovou večeři. Naše kuchařka Sulu si rozřízla prst, tak nevaří. A my máme lunch meat, tady máme špagety z konzervy a sušenky a normálně si mlaskáme. Že jo, holky? Mlaskáme! Tak Týnko, co to máš za svačinku? A Vali? Bongo s Vigio? Výborný. Vesárko. Takže takhle probíhá odpolední farma. Tomík s Valem jsou tamhle ve skleníku, sázej okurky. Tinka si píše nějaké zajímavé věci. Tinko, co si píšeš? Ještě nic. Ještě nic nepíše Tinka. A maminka zalívá zahradu a já si tady takhle už jako jo, už tady píšu jako různý zajímavosti a tak, takže. Naše veselá škola. Just divide it two, then ten. Máme takovýhle pavoučky pěkný, podobný jak v Austrálii. Rozměr zhruba 10 cm. Máme pavouka. Ne, fuj, Tomi, on tam zalízá. Nezalízá. Zabil ho. Nevím. Fuj. Uvidíme. Je tam? Jo, je zabitej. Je zabitej? Uh-huh. Yes, máme ho. Tohle jsou naši pejsci tady.
Tenhle vypadá jako haluška. Čau, haluško. No. Takže už se chystáme, tykonc já jsem dozalila tady tu celou zahradu a teda tykonc budeme sázet okurky, tak jsme tady připravili celý záhon a teda budeme tykonc sázet za chvilku, máme semínka, sbíráme klacky a jdeme na to. Tomu se říká blondýny v akci, tomuhle. Vali si nasadila rukavice, teď to bude lítat. A sledujte, kameny budou lítat sami do kolečka. Vale se směje, ani neví, co mluvím, viď? To ví, že jo. Tak jo, a jedeme, holky. Ein, zwei, drei. Šup, ať to tam lítá. No tak už jsme teda dokončili práci, to mi tam dodělává. Maminka zalívá, zpívá. Už dneska, no zítra už jdeme jenom do kostela. Zítra má jakoby neděle, to se jakoby nic nedělá, takže oni jdou do kostela. Proč? Jdou ráno, myslím, že a večer. A teda už jsme teda dokončili svoji práci a už tady nikdy nebudeme. To je dobře. A v pondělí teda už ráno jedeme a... Protože já jsem fakt úplně zašpiněná, jako kdy moje nechty, to je fakt hnusný. Já zase tak ne, ale nohy nevím. No jsme teda zasadili okurky, tady. Ale já mám v tom kameru. Jo, tady, no prostě tady jsou okurky, that's all, čau. Takže my teda vybíráme šaty s Tinkou zítra do kostela, taky s maminkou. Tinka má takový krásný a já mám v pokoji. Jedna taková zajímavost, každou neděli se celá Samoa zahaluje ráno po 7 hodině do kouře. Já nevím, jestli je to vidět. A je to proto, že každá rodina připravuje takovým tradičním způsobem na ohništi nedělní oběd. Takže to tady prostě za každým barákem kouří a vlastně celý dopoledne je to tady prostě prokouřený. Tak a tady v té venkovní kuchyni, v tomhle přístřešku, tady se bude připravovat náš oběd. Tady se drbe pejsek. Strejda připravuje ohniště. Tak, tady se chystáme do kostela. Tady všude. Tady už je velký cvrkot a holky taky si připravují vlasy. My si ještě máme asi 40 minut do odchodu, holky, hlásím. Tak si ještě stihneme dát kávičku a už bude potřeba fičet. Takhle vlasy děláme před kostelem. Takže teda teď je nějak 8:56, 8:57, ale teda za chvilku budeme vyrážet, jsem teda hodně zvědavá. Pojedeme teda autem do nějakého kostela, děti, kteří jsou tady, to mají nějakou nedělní školu v kostele, takže ještě nám budeme čekat, no už tam možná budou, já nevím. A už jsme teda všichni připravení a čekáme, než teda řeknou, že jdeme, ale ještě ty místní, u kterých bydlíme, ještě nejsou přebytí, takže ne, čekáme a pak pojedeme. Pojedeme tímhle autem do kostela, jsme všichni připraveni, to mých má teda sukni, že se to tady takhle nosí. Mami, ukaž se! Maminka má taky jako šaty, jak to má ještě sukni. No a Valča má i šaty a podpatky a má taky šaty a podpatky a tady to je taková sestra a tam má klobouček a taky šaty a ty, jo. Tady jsou teda hned auto, vlastně je kostel, kterým se budeme modlit a to modlit mi ne, ale oni jo. A to, jako, je tady hromadu kostelů, nějaký už zpívají a je tady hromadu lidí, takže jsem zvědavá, jak to bude. Tady se už připravuje nedělní oběd.
Jak jedí zvlášť? Tady jedí děti, co máte vy? Rybu, maso, povídali něco speciálního, tady kráva a tady co je nějaké kráva, taro, kuřátko, rybička. Dáčky všechno. Hmm. Tak to si musíte nacpat žaludek, protože pak se bude spát, jo? Pak bude odpolední klid. To mám dělat toho? Rybičku, takže jo. Vypadá hodně osmaženě. Krásný. Takže teda going to the church number 2. Jdeme teda do kostela už po druhý. Dneska to bude nějaké divadlo. Teď jsme se tady připravili. Ne, nebude to nějaké tančení. Tančení spíš, no. Mám teda jenom trošku jiný účast, než jsem měla předtím. Takže jsme teda tady u kostela. A to je šílená nuda, my to vlastně pán ta vám vypráví. A šli jsme teda už po druhý do kostela a už jsme tam seděli, už tam sedíme, nevím, 2 hodiny. A takže tohleto je takovej samozřejmě typický dům. A v tomhle jsme byli otevřeně lidi, nemají vůbec žádný soukromí, prostě tady mají tam postel, zde je postel, prostě tady jedí a prostě nemají vůbec žádný soukromí. Nejsou tak zavřený jako u nás prostě, takže to vypadá typický samojský dům. Já jsem vlastně tady v našem fale. Tady je dům jednoho ze strejdů, tady je dům náš. Tak nějaká tenta, vlastně všichni jsou tady jako příbuzný a tady zatím teda, co jsme tady, tak tady se suší jenom prádlo a odpočívají tady psy, ale normálně tady mají různý večírky a zasedání. Tohle je taky takovej hezký zvyk, pohřbívat svý blízký hned vedle baráku. Hej, děda s babičkou přímo vedle domu. Tady kostelík a tohle je takový jako místní systém na odpadky. Když jsou nějaký odpadky, hodí se to sem, popeláři to odvezou. Tam mají popelnice. Kostelíčky, ty tady jsou všude. Stand by me in the sky.